Velkým finále týmového Supercupu Global Champions League vyvrcholil třetí ročník gala show světového parkouru Prague Playoffs. Ve dvoukolové soutěži s výrazným náskokem na soupeře zvítězili členové družstva London Knights. V nedělním Supercupu při Global Champions League startovalo v pražské O2 areně před zaplněnými tribunami šest nejlepších celků z pátečního semifinále. V náročné dvoukolové zkoušce s výškou překážek 160 cm přicházelo větší množství chyb, především v první části soutěže. Nejlépe se s oběma kurzy parkouru popasovali členové London Knights, když si na konto připsali jen 7 trestných bodů z úvodního kola. S 5 trestnými body absolvoval soutěž Olivier Filipertz s repcem Le Blue Diamond Vant Ruitershof. Po jednom trestném bodě za čas zapsala Emily Moffitt s Valachem Winning Good, stejně jako Nikola Filipert s klisnou Katanga Vant Dinkeshof. Celé trio pak předvedlo suverénní výkony v druhém kole, kdy již na bodové konto nepřibyla žádná penalizace. Druzí skončili jezdci týmu Paris Panthers, kteří inkasovali v prvním kole 10 trestných bodů a v druhém 8. Největší oporou týmu byl Gregory Watlet s řepcem Nevados, jenž inkasoval nejprve jeden trestný bod za překročení času a poté jednou chyboval. Darragh Kenny s řepcem VDL Cartello zapsal na poprvé 4 trestné body za jednu chybu a v závěru dovezl do cíle nulu. Zlepšení zaznamenal i Harry Smulders s Valachem Monaco, když do týmové tabulky připsal 5 a 4 trestné body. Na pódium nakonec vystoupali také Berlin Eagles. Ti v napínavém souboji porazili o jeden jediný trestný bod Madrid in Motion. Christian Kukut s Valachem Chester, Luger Bierbaum s klisnou Mila a Philipp Weitzhaupt na Valachovi Koby nazbírali celkem 22 trestných bodů. GCL Supercup uzavřel třetí ročník gala show světového parkouru Global Champions Prague Playoffs, ale po závěrečném dekorování pořadatelé oznámili, že se tato událost, o níž se v jezdeckém světě hovoří pouze v superlativech, do libeňské O2 areny vrátí příští rok, a to ve dnech 17. až 20. listopadu.